palmovejvo lej. A kde žije? V pokoji jsem ho neviděla. Ekologická katastrofa. Mně se tohle netýká. Já jsem byl. Já nemůžu za to, co se děje na druhém konci planety. Prosím vás, my máme starosti u nás doma až. Já to nijak neovlivním. Za to můžou ti nahoře. Promiň, prosím vás, s tím já přece nemůžu nic dělat. Palmový olej je skrytý ve spoustě produktů. Možná je právě držíte v ruce. Dejme výmluvy. Omezme spotřebu palmového oleje. A buďme inspirací pro druhé. Každý z nás každým dnem ovlivňuje budoucnost naší planety. Zodpovědnost za planetu začíná doma.